Čau lidi, já jsem Ray, dneska budu hrát hru Clash of Clans. Dám si jeden útok, teda neboli revenge. A doufám, že to bude pro vás zábavný a jdu na to. Ještě si se vám ukážu ještě, co mám za armu. Úplně bláznivá, 5 pack, jednoho lava handa. 21 archerek, healerku a golema, což teda nevím, proč jsem si to udělal, ale teda zkusím to, no. Našel jsem si jdu teďkou s momentálně po trofejích, takže jsem si našel revenge, který ještě spomínám, z kterého můžu dostat 41 trofejí. Já vám ho tady najdu, jsem se překlik. Tady ten, takže myslím, že bych ho na dvě mohl dát. Se kouknu, jak to staktizuju.